nás se stydí chodit do fitka. Máme tu spoustu možností, jako je například Jillian Michaels a další tréninkové plány. A mě by zajímalo, jestli když jsem začátečník, nemám ještě zkušenosti s provedením cviků, je lepší chodit do fitka, překonat ten stud, anebo můžu cvičit doma s Jillian a ublížím si? Dobrá otázka, tady určitě záleží. V případě, že je to možné, máte na to prostor, čas a tak dále, doporučuji určitě alespoň jednu lekci s tím trenérem ve fitku, protože vy mu můžete ukázat ty cviky a říct, podívej se trenére, platím tě za to na tu hodinu, abys mi ukázal, jak mám tyhle cviky provést a pak budu cvičit doma. Zaplatíte mu jednu lekci, ukáže vám cviky. Správný trenér by s tímhle problémy neměl. Každopádně, i když tohle nemůžete, budete cvičit doma, nemyslím si, že se nějak zraníte. Pravděpodobně k tomu nedojde, protože cvičíte s vlastní váhou, přesto postupně zvyšovat tu zátěž. Například, pokud jste nějaká žena s nadváhou a začnete běhat, ani jste nikdy nechodila, tak samo, když začnete skákat, aniž byste někdy se pořádně zatěžovala, tak to může být nárazově velká změna pro ty klouby. Takže třeba přidávat postupně. Ale určitě tím můžete hubnout, budete tím stimulovat ty svaly, je to super. Na rovinu, ale ze zkušenosti, s některými klientkami tak funguje to, ale spousta lidí prostě nepodá výkon doma dostačující na to, aby ty výsledky měly takové, jaké si představují z toho cvičení. To znamená, že vy tomu dáte třeba tu hodinku, ale vedle je dítě, potom štěkl pes, teď je zrovna reklama a přítel na mě volá, potřebuje podat kafe. Když se to pak potom zhrne, tak oproti tomu fitku třeba tam ten výkon není pořádný. Důležité, ať nadcvičíte objem tréninku, opakování co nejvíce, nebo s větší váhou, nebo třeba více sérií. Prostě chcete tomu svalu naložit trošku více příště.